přemýšlíte o tom, jak dostat svoje zboží k zákazníkovi? Reklama na internetu je stále dražší a dražší, a tak možná, stejně jako další e-shopy, uvažujete o kamenných pobočkách. Víte však, jak vybrat vhodnou lokalitu s ohledem na produkt? Víte, jak fungují smluvní vztahy s pronajímateli? Orientujete se v poplatcích? Odpovědi na tyto otázky dostanete na konferenci RC Start. V ceně vstupného obdržíte komplexní informace potřebné k expanzi do kamenných poboček. Zároveň obdržíte konzultace s odborníky i s právníky a samozřejmě kontakty na zástupce českých shopping center. Konference RC Star se koná 6. února roku 2020 v Kaiserštinském paláci na Malostranském náměstí v Praze. Věřte, že díky konferenci RC Start ušetříte 100 000.